يعني هاي عندي مستر تويك تنر بوزني يا رام Start v 150 levo. Brzda pravá 6 bordel, hned levá 5. 60, brzda levá 10 in. 20, brzda pravá 10 úzká. 60, probrzdí pravou 10 in. 30, brzda levá 6, 6. 100, brzda levá 6, úzká in, hned pravá 6, 80 vpravo, před sloupem levá 6, 50, levá 2 přes. 60. Brzda pravá 6. Váže levou 7 přes. 50. Levá 2 ostrá. 150. Firma 100. Brzda retarder zprava. 50, levá 2 je dlouhá 200. 30, levá 5 přes hranu. 30, pravá 1, 5, 7. Váže levou 6. 6. 150 vlevo. Brzda pravá 6, bordel hned levá 5. 60. Brzda levá 10 in. 20. Brzda pravá 10 úzká. 60. Probrzdí pravou 10 in. Brzda, sorry. 30, brzda levá 6, 6, 100, brzda levá 6, úzká in, hned pravá 6, 80 vpravo, před sloupem levá 6, 50, levá 2 přes, 60, brzda pravá 6, váže levou 7 přes, 50, levá 2 ostrá, 150, firma 100, brzda retarder zprava, 50, levá 2 je dlouhá 200. 30, levá 5 přes hranu. 30. Pravá 1, 5, 7. Váže levou 6. 6. 150 vlevo. 300, pravá 6, bordel hned levá 5. 60, brzda levá 10 in. 20, brzda pravá 10 úzká, 60. Brzda pravá 10 in. 30, brzda levá 6, 6. 100. Brzda levá 6, úzká in, hned pravá 6. 80 vpravo. Před sloupem levá 6.
50, levá 2 přes, 60, brzda, brzda, pravá 6, váže levou 7 přes a ven, jedeme ven, doprava, dobrý, tam je to, co se tam, vole, co se tam dělo, kde?